Dámy a pánové, souboj mezi Pedrem a Fontenézem v rámci skupiny A. Portugalsko by měla být země, za kterou bude hrát Pedro, na straně druhé Fontenéz za tým Francie. A další duel tady na PlayStation 4 v rámci dnešního grand finále Razer FIFA 17 ligy je před námi. Eder, Silva, Nani. Hodně tvrdě atakován Kanté, ten získal míč, ale záhy jej i ztratil. Nani. Silva, neprošla přihrávka na Quaresmu. Griezmann. Atakován tvrdě Quaresmou a portugalský záložník si pochopitelně počínal nedovoleně. Payet. Giroud, výhoda pro Francii, ale nepřesná rozehrávka. Nani se může řítit do ideální příležitosti. Silva. Ronaldo. Nani, je tohle dobrá šance a zblokovaná nakonec v rámci Francie. Hodně nebezpečně letící centr hrového kopu, ale ovšem v bráně. Lloris byl připraven a Žiru navíc jedna na jednoho na druhé straně. Obrán ale soupeřícím obráncem a Portugalsko tedy se řítí do další šance. Cristiano Ronaldo zatím hraje ve vynikající formě, minimálně co se týká tady samozřejmě fotbalu jakožto takového. Uvidíme, jak se předvede ve FIFA právě za tým Portugalska, za který hraje Pedro. Hodně dlouhý nákop. Všem Griezmann si nedokázal poradit s bránícími hráči. Gomez, Silva, Quaresma, Nani. Dembele, Matuidi, Griezmann, ale po něm už Portugalci, konkrétně Nani. Nepřesná přihrávka, Portugalci se museli ještě chvíli strachovat, ale opět mají míč na svých kopačkách a Pedro je tím aktivnějším hráčem zatím v tomto duelu. Hodně nebezpečně letící centra, hlavička Ronalda, míjí bránu u Galorice. Nani. Griezmann, přihráváš na Girouda. Guerreiro, Nani. Cristiano Ronaldo, to je dobrá příležitost a skvělý zákrok francouzského brankáře. První vážná akce zápasu a opět v ní byl Pedro a Portugalsko. Giroud. Atakován Quaresmou nedovoleně, ale rychlá rozehrávka Francie bohužel končí nepřesným rozhráním a přirávkou celé akce. Giroud, patička na Griezmana, opět francouzský útočník právě ve službách londýnského Arsenalu. Patricio rozehrává hodně rychle Quaresma. Payet, Giroud, Griezmann. Guerreiro, po něm Nani, ale obrán Kantem.
Dembele. Griezmann, Giroud nakonec dostává příležitost, ale bohužel zakončení, které za nic nestalo. Quaresma. Nani. Se k míči už nedostane. Dembele. Griezmann. Olivier Giroud. Payet, ale nakonec portugalští obránci fungovali skvěle. Ronaldo teďka dostává dobrou příležitost, uvidíme, jestli si poradí s Umtitim. Nakonec ne, barcelonský zadák byl perfektní v obrané činnosti proti hvězdnému Cristiano Ronaldovi. Nedovolil mu zakončit. Dembele, tamto a Griezmann si neporadil s Pepem. Souboj dvojice hráčů hrajících ve španělské La Lize. Dopadl lépe pro hráče Realu Madrid. A jeho spoluhráči z portugalské reprezentace nyní můžou rozvíjet dobrý útok. Ten je ale záhy zastaven a na druhou stranu se řídí Dembele, po něm Matuidi. Nápad je ta příliš dlouhé a vypadá to, že Quaresma bude jako první u míče. Zatím bez těch opravdu vážných příležitostí, kromě střely Cristiana Ronalda. Ale stále ještě nejsme ani v polovině této hry. Guerreiro. Gomes. Cristiano Ronaldo. Snaží se přidat Gomes, po něm Quaresma, ještě se zasáhli do kombinace. Silva. Obchází Mendyho, ještě se snaží centrovat, ale prudká přízemní přihrávka nakonec nenašla nikoho z jeho spoluhráčů. Naopak Kante za Francii teďka rozvíjí útok, po něm už Giroud. Jakoby u Francie chyběla nějaká ta přechodová fáze, kdyby se zapojil jeden ze záložníků. Přece jenom je to okamžitě od svojí brány přihrávka až na Giroud, který horko těžko sám v útoku může něco vymýšlet. Rui Patricio, Fonte, Cedric, Silva, Eder. Krásná přihrávka od Edera, Silva, ten už mu ale tak skvělou nevrátil. Nicméně ještě se dostal Eder k zakončení, které přiletělo bránu Francie a už v nastaveném čase první půle, to vypadá, že bránka zřejmě nepadne. A oba týmy se do poločasu rozejdou tedy smírně. Eder. A opravdu je tomu tak, první polovina končí. Vážná příležitost Cristiano Ronaldo v bráně neskončila, tudíž se oba celky rozcházejí smírně, alespoň po prvních 45 minutách. Z druhého poločasu už vbíhají tedy jak Pedro se svým portugalským zprávo doleva, tak Fontenes zleva doprava za právě Francii a Kanté není umíček, po něm Griezmann. Gomes, Nani. Matuidi. Silva. Snaží se vybídnout Eder a to se mu i podařilo. Eder mu krásně vrací a Silva střílí. Lloris musel předvést famózní zákrok, ale Francie tohle, pardon, Portugalsko tohle ještě nevzdává a další skvělý zákrok. Brankáře Francie není opět znamená rohový kop pro Portugalsko. 6-0 na střeli a teďka další příležitost. Opravdu tady Portugalsko se snaží bušit do svého soupeře všemožnými silami a dvě velké příležitosti záhy po sobě. Nyní měl tým, který hraje právě pod Pedrem, k příležitosti skorování a hlavně tedy přiblížení se k plnému bodovému zisku. Quaresma, Silva. Quaresma a jeho pokus míjí bránu Llorise. Odstřelování tottenhamského brankáře pokračuje, ale zatím bez úspěchu a nikdo z portugalských hráčů nenašel ten pravý recept, jak jej překonat. Na straně druhé se zatím o žádné vážnější situaci nemůžeme bavit. Rui Patricio tam je zatím víceméně jenom pro ideální přihrávky se svými spoluhráči. Eder. Snaží se vybídnout Silvu, ale zatím se mu to nedaří. Obránci Francie si počínají suverénně. Takže do této chvíle nepřesná rozehrávka, ale bohužel Eder opětoval stejnou mincí. Giroud, Kanté. No, Kante stále pokračuje a nikdo z Francouzů mu nevystavil stopku, až nyní Quaresma se dokázal vrátit a zablokoval nebezpečně vypadající šanci francouzského hráče. Nani.
A nejde sám. Uvidíme, jestli se mu podaří dostat až do pokutového území, nebo případně k centru a přihrávce. Nakonec bylo to druhá možnost, ovšem nepřesně, a tudíž Francouzi mohli zaútočit. Bohužel záhy přicházejí o míči oni. A Portugalsko se přibližuje pomalu soupeřící bráně. Cristiano Ronaldo na poslední chvíli zblokován. Gomes ale přichází o míč za cenu faulu a nebezpečná šance, do které se nyní dostává Portugalsko z tohoto volného přímého kopu. Uvidíme, jestli to bude právě nakrátko zahráno, a je tomu opravdu tak. Cristiano Ronaldo ještě přihrává Silva a tam už bude Matuidi. Francie tedy odolala. Mendy, dlouhý nákop až na Griezmana. Payet. Fonte, Quaresma, Payet, na druhé straně tedy Matuidi, ale odstaven Fontem. Koščelny. Matuidi, Kanté, Koščelny, Kanté, Griezmann, Matuidi, Žrút. Nepřesná přihrávka, Žiru teďka má příležitost, Matuidi. Antoine Griezmann jen tak posunul míč, respektive jeden z Francouzů, jen tak posunul míč druhý Patriciovi, takže opět se nemůžeme mluvit ani o nějaké střele, kterou vyprodukovala Francie. Silva, Eder, zblokován u míče Griezmann, atakován se za Rugomešem, nakonec úspěšnější hráč Portugalska, jeho spoluhráči mohli pokračovat v akci, ale skvělé. Matuidi s kluzem zabránil přihrávky od Cristiana Ronalda. Kanté nachází Griezmana, ten je atakován Pepem. Skvělý obranný zákrok převedl. Stoper, zatím ještě Realu Madrid. Otázkou, jak dlouho. Griezmann. Stále volně hrající Griezmann, Matuidi, Griezmann a jeho pokus blokován, a tentokrát už Patricio musel dokonce i na zem. 15 minut zbývá, stále tedy trošku otupěný tlak Portugalska, a během těch pár vteřin a pár minutek se dostali hlavně hráči Francie i trochu do hry. A Pedro tak trošku polevil ze svého tlaku. Míč zámezí v hazování ve prospěch země galského kouta. Payet. Matuidi. Payet. Mendy, Umtiti, nepřesná přihrávka, která měla zřejmě najít až Antoana Griezmana. Cristiano Ronaldo. Míč do offsideu na jednoho z jeho spoluhráčů, ale ten neprošel, takže se nepískalo, a najednou Portugalci pokračují ve své snaze. Kanté, Griezmann, Kanté, Dembele, Žirů, Griezmann, a tohle už vypadá hodně slušně pro Francii, že by jenom na poslední chvíli Francie zahrozila. Bohužel opět nepřesná přihrávka před finální fází zradila Fontenesův tým. Ale teďka se Silva cpe hodně za míčem, nakonec Koščelny uspěl a ještě i dobře přihrál. Pár centimetrů chybilo teďka Pedrovi, aby vystil tu přihrávku a zahrozil z hodně riskantní rozehrávky Francie. A pak Gomes se v poctivě vrací a Žirů přišel o míč. Guerreiro, Eder, Quaresma, Eder, dlouhatánský nákop až na Cedriče na druhé straně, přichází opět míč do vápna, Pedro Mibra, Cristiano Ronaldo v obrovské šanci selhal, skvělé zahráno od Pedra, opravdu největší šance zápasu, opět v ní Cristiano Ronaldo. Silva, už probíhá nastavený čas, takže ta branka by byla zřejmě rozhodující, bohužel nepřišla. Nicméně Portugalsko stejně na míči, neboť došlo k nedovolenému zákroku. Pedro nikam nespěchá, chce tu situaci zahrát z klidu. Přihrávka po zemi, Silva, Cristiano Ronaldo, ale je odzbrojen Kantem a teďka už to zřejmě Fontenés obstojí. Ještě přichází, nakonec už ani to vazování nepřijde. Dámy a pánové, Pedro a Fontané se tedy rozchází smírně po výsledku 0-0.
A tady sledujeme opět tu největší, jednu z největších příležitostí Cristiano Ronaldo, byly v podstatě tři a bohužel ani jedna neskončila v síti. Francie jedna jediná střela, na straně druhé čtyři střely na bránu od právě Pedra, bohužel ani jedna z nich v bráně neskončila. Dámy a pánové, další zápas mezi dalšími hráči by měl následovat za pár okamžiků, takže si dáme chviličku zase pauzu a vrátíme se zpátky do skupiny A. Thank you.